Dvou koruna. Údajně nejmilejší bankovkou byla pro Oldřicha Kulhánka ta, kterou zpracoval s velkým časovým odstupem od ostatních a vyšla až v roce 1996. Byla to dvou tisíci koruna a stvárnil na ní obraz pěvkyně Emmy Destinové. Emma Destinová vlastním jménem Emílie Paulina Jindřiška Kytlová žila v letech 1878 až 1930 a byla světově uznávanou českou operní pěvkyní. Umělecký pseudonym Destinová přijala podle příjmení své učitelky zpěvu. Už v 19 letech debitovala na operní scéně v Drážďanech. Následně působila v Berlíně, v Londýně, Vídni nebo Paříži a získala angažmá v metropolitní opeře v New Yorku. V době první světové války se zúčastnila odboje, pořádala dobročinné koncerty, které přerostly v manifestace českého národa. Po vzniku Československé republiky začala postupně opouštět koncertní kariéru a věnovala se sbírání starožitností a kuriozit, ale i literární a překladatelské činnosti. Vedle portrétu pěvkyně je na lícní straně bankovky umístěna i lira obklopená vavřínovým věncem. Lyra byla ve starověku spojována s můzami a především jejich vůdcem Apolónem, který byl mimo jiné i bohem hudby, poezie a umění. Vavřínový věnec zas znázorňuje úspěch. Z latinského laurus, tedy označení pro vavřín, se vyvinulo označení laureatus ozdobený vavřínem. Označení laureát se proto užívá pro osobu, která byla dekorována cenou či vyznamenáním. Na rubové straně bankovky si můžeme všimnout písmene D. Iniciály příjmení Destinová, již prostupují housle, violončelo a hlava můzy hudby a liriky Euterpe. Tu jako symbol mimořádného pěveckého daru Emmy Destinové stvárnil Oldřich Kulhánek s hroznovým vínem vetknutým do vlasů. Housle symbolizují oblíbený hudební nástroj Destinové. Věděli jste, že první veřejné vystoupení absolvovala v osmi letech právě hrou na housle? Celá bankovka je tvořena různými secesními motivy, které vychází z květinových vzorů. Tento umělecký směr byl v kurzu hlavně v letech 1890 až 1910, tedy v době největších uměleckých úspěchů Emy Destinové a významně se uplatnil v architektuře, výtvarném umění, užitém umění i literatuře.